tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív. Tak to je jenom taková technická poznámka. A, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni, ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost. Všechny a, vlastně popisky najdete, nebo odkazy najdete v popisku videa. A Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět, pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i dostání na Amazonu nebo iTunes. A je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem a y, já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak uh, musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má. Nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto, abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí. A nenasytnost a lakota, která ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu a ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout a ta rada z vnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je, trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. Vás zdravím, ryby, a vítám vás u vašeho výkladu. No a my se tady podíváme, co vás čeká během letních měsíců. Tak jsem sám zvědavý. <laughs> Uhum. Vy máte trošičku tady pochybnosti o sobě samém, jestli jste dost krásný, jestli jste dost jako přitažlivý pro své okolí, jsou tady nějaké chmury, už tomu ani nevěříte, protože si říkáte, tak uh, jestliže jsem krásný, tak jak to, že jsem vlastně sám, jak to, že uh, nejsem dost atraktivní pro druhé a na tu atraktivitu je tady hodně daný jako důraz. Vemte si, že tady máme pana Rohlíčka, který se dívá do zrcadla, on je spokojený sám se sebou, tady ten obraz ještě ale vylepšuje, ještě se dozdobuje, ještě to vlastně, řekněme, <laughs> vylepšuje. Takže je tady možnost chodí mi i nějaké estetické chirurgie pro někoho, je tady možnost nákupu nových věcí, oblečení, změna stylu, změna účesu a podobně. Pak je zajímavé spojení těchto dvou karet, protože nám odkazují k jednomu místu. Tady máme strom Bodhi, tady máme chrám v zahradě Mahabodhi, je to jedno místo, nějaké posvátné místo, ve kterém já jsem a užívám si svoje bytí, svoji existenci, odpočívám, takže to Toto mi symbolicky uh, ukazuje na nějaké vysněné místo, na které chci cestovat k moři, na nějaké své oblíbené místo, možná na Korfu, možná někam jinam, možná na Madejru. V každém případě probíhá tady proces takového vnitřního čištění. A toto je velmi krásná linka v tom, že. A, OK, tak si odpočinu, OK, tak prostě naberu síly. A zdá se, že za sebou zanechávám a, nějaké věci, které se týkají a, rodinných záležitostí nebo přátelských záležitostí. V obou případech tady máme takhle tři lidičky. A tady to máme trojku kalichů, To je sice pětka mečů, nicméně to postavení těch lidí mi tady nepřijde a, Přijdeme, že jste se dostali do konfliktu se svými blízkými. Ten konflikt spočíval v tom, že každý měl nějaký svůj plán a ne každému ten plán výjde, teda nikomu vlastně víceméně nevýjde. Ale zdá se, že vy vystoupíte do své, ze své samoty tím, že navštívíte. A někoho, na kom vám záleží. A pozor, chodíme tady, i pokud zůstanete vy sami doma, někdo vás navštíví, kdo přinese tu pohodu, kterou vy potřebujete k tomu očištění a k tomu přetransformování sebe sama. K tomu bude potom potřeba vnější element. Ta trojka kalichů ve spojitosti s čtyřkou holí mi říká, je příhodné pozvat někoho k sobě domů na dovolenou, přijmout ho do své domácnosti, aby tady pobyl nějaký čas, aby vnesl novou energii do nějakých disharmonických vztahů. A sice tady je zmíněná ta samota, Ale mně přijde, že to je i také schopnost být sám, schopnost užívat si svoji vlastní přítomnost. Ten rytíř Kalichů může být nějaký rodinný přítel, který přichází ke mně domů a oceňuje moji krásu, dává mi najevo, jak krásný vlastně život mám a mě to dělá dobře. Když se podíváme na srpen, ne ve všech případech to, zdá se, vyvolá řekněme, pozitivní energie, protože tam v partnerství může vyvstat řevnivost, žádlivost a v případě, že byste vyrazili na cestu a někdo do toho vašeho života vstoupil, tak vlastně začne rozbíjet ten váš vztah. Zejména se to tady ukazuje ve spojení s nějakou kratší cestou. Chodí mi, že i tyhle dvě původní karty mohou znamenat vývoj u některých z vás, ne u všech, že jakmile tam vstoupí ten rytíř pohárů, tak z pohody najednou vznikne taková disharmonie. Ta disharmonie se tady překlání do toho dalšího měsíce. Tady se ukazuje na svázanost s nějakým místem, ale také na schopnost být spokojený v tom místě. Nicméně tam určitý útlak. Útlak, který je spojený uh, s hořkostí ve vztahu, která vystává na povrch. A je tady najednou zvažování nějakého rozchodu. Možná i. Uh, rozchodu partnerů, protože si člověk najednou uvědomí, co ten život vlastně nabízí a co ještě všechno bych teoreticky mohl prožít. Když se na to naladím, tak mi vlastně chodí, že u vás v tom létě ten Gehaniel bude působit na partnerské vztahy, na uvědomování si těch disharmonických aspektů a na zvažování vlastně těch jiných možností. Tím, že zvažuji tyto možnosti, tím, že mám vlastně rád sám sebe, tak vlastně dávám prostor tomu, aby se věci daly do pohybu a ty věci se dají do pohybu, pokud je to vaše vnitřní pravda. Pokud to bude, že s tou myšlenkou jenom koketujete a nebude to vnitřní pravda, tak budete se trvávat dál v tom útlaku, v tom omezeném, co vám nabízí. Zanecháte za sebou v partnerství nějaké poklady, ale dojde tam k vnitřnímu rozchodu, že tam vznikne nějaká vzdálenost. Teď mi tady do výkladu zazvonili děti, chtěli otevřít do baráku, <laughs> tak asi to nemáme víc rozebírat. Podíváme se na to, co duchovně budete zpracovávat skrz to léto. Čtenář, máte to vlastně stejně jako kozorozy? Pokorné mytí nohou je princip nahoře, tedy má vás to všechno vrátit do mnohem větší pokory, díky za to, co máte. A také mi tam chodí, jakože, pokorná péče o druhé, že to je možný klíč k tomu, jak řešit svoji situaci. A návštěva mrtvých jako princip dole znamená, že se v duchu obracíte k těm, kteří tady už nejsou a hledáte v jejich poli řešení své situace, jak oni by se zachovali, jaké oni měli hodnoty. A měsíc ozařuje bílý strom, ukazuje na to, že vlastně zdánlivě může být všechno v jakémsi klidu. Karta čtenář a šestka kalichů mi přijde trošičku energeticky podobná. Je v tom hodně posvátnosti a hodně úcty. Takže pokud něco zakonču, něco, co je pro mě cené, tak vlastně to nepo, um, nedupu na to. A nesnažím se to rozbít. Um, ten druhý se pro mě nestává inkarnací zla, ale je tam poděkování za to, co bylo. A potom uh, je to vlastně v pořádku. Když se podíváme na tři uh, praktické kroky, které... A samozřejmě, vezmete v potaz možná až na konci, protože přece jenom si chcete naordinovat vlastní léčbu. Tak jaké jsou? Vrtoch znamená, že ti něco chybí. <coughs> Řekl bych, že k tomu uvědomění tady může dojít, že mm, něco děláte z určitého vrtochu a teprve později zjistíte, že vlastně. A, ten vrtoch uh, způsobí, že se něco stane. To, co se stane, vás má nějakým způsobem naplnit a vy si to uvědomíte. Vy si uvědomíte, že vám něco chybí. No a co se týká druhého kroku, žehnej lidem na cestu. To je vlastně to samé, co jsem tady říkal. Já děkuju za to, co bylo, mám tam k tomu úctu a pak tomu druhému i požehnám, ne, že vlastně mu spílám. No a třetí krok... Potřebuješ ulehnout do hrobu, což je velmi zajímavé ve spojitosti s těmi předky, protože pokud se napojíte na ty předky, tak můžete se tam napojit i v duchu. No, kdybych tady nebyl, bylo by mi líp. Ale tady to není cílem. Tady je cílem vlastně a, být v klidu, jako když strom stojí a ozařuje ho ten měsíc a čtenář jako takový a, a říká: možná ti pomůže četba, možná ti pomůže nějaká pěkná knížka. No, já bych vám tady možná doporučil tu svou, ale já myslím, že i v poličce najdete nějakou pěknou, která tam na vás čeká. No já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby, a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.